Ahoj lidi, vítám vás u mého dalšího videa a u mého prvního videa na mém novém kanále. Tentokrát u hry Chasing. A já vám vysvětlím, ta hra je něco na styl Murder Mystery, jenom o něco vylepšený. Sami uvidíte. OK, takže teď jsme hned Dobrý no. Musím chytit 2, což je v háji. OK. Dej to. Pojď. Ona. Kašlu na tebe. Použijeme naše instinkty. A my vidíme, že tenhle ten hráč je tady. No, to chci vidět, jak to zvládnu do minuty. Pojď. To snad není možný. To bude skvělý úvod videa. Proč se po každý ta obrazovka úplně lítá jak blázen. Takže my jsme připraveni. Takže to snad není možný. No tak, stůj. Pojď, dej, nahytuj ho. Kamo! Dobře, tak ty jsi dead. Poslední přeživší, dobře, tak to chci sundat. OK. Víte, co my chceme vědět? Kde je? Jo, to je hlavní. Kde seš? Vochu, kde pak seš? Tamhle vzadu. No to snad není možné. Takže víme ale, že je vzadu. Kde pak seš? Ochu, kde seš? Telefon. To jsem sám použil hodně dobře. Jdi. Kámo.
takže jsem ho nenadžoukoval. To snad není možný, jak to udělat. Co to do prčic? OK. Takže jsme prohráli. No nic, takže my chceme vyhrát, takže další kolo. Ach jo, to se mi moc nepodařilo. Tak nevadí. Takže emote. Takže my si koupíme. OK, já žádného nemůžu použít, protože jsem nevyhrál. Já nemám ani nějaký sníh, ne, co to? Jo, nebudeme tady sami. Jo, nebudeme tady sami. Oh. To je až moc lidí. No tak OK. Takže ještě jedno kolo a bude to. Sami byste viděli, je to lepší než chasing. Pokud nejste vrah. No, je to dobrý, když jste vrah, ale musíte být hodně dobří, protože proč? Protože nikdo nemá rád, když je špatný v nějaký hře. Takže mě nevadí, že jsem prohrál než to. Že takovej kousek mi chyběl, ale je mi to popravdě jedno. Takže já mým cílem je vyhrát. Máte tu automaty, které fakt fungujou. No. Tak, to jsme trošičku v háji, protože tenhle lock je trochu až moc OP. Jo, protože trochu až moc. To je jedna z více. To je jedna z více OP. To je ta postav, který jsou více OP. Ne. Neběž sem. Dobrý. Pojď. Pojď. Kousek, pojď. OK. Se mi nelíbí. Ale dali jsme to. OK, co je tady? Ne, to telefon. To je hrozně scary. Do prčic. Co ráš, teď jde po mně, teď půjde po mně. Jo, ty koukejte. No, co jsem říkal, jde po mně. Já jsem se neměl zahrávat. Helna. Víte, v čem já jsem? Já jsem v háji. No. Já nemůžu nikoho zavolat, protože já jsem sám. Víte, co je nejhorší, když jste sami? Když nemáte nahozenou elektřinu a jde po vás. No, já jsem dead, no. V háji to je to v háji. No tak nic, no. Co to se?
sakra! Já přišel o hlavu. Okay. Takže jsme ani jednou nevyhráli. Dobrý, no. Víte co, já to video trochu prodlužu a chci vyhrát. Alespoň jednou. Alespoň jednou. Jo, jednou. Prosím, jednu výhru. Dejte mi alespoň jednu výhru. Hele, tak jsem padla. Lockpick. Můžeme, a co mi ještě padne? Kamera, no. Dejte mi. Co je lepší? Nevíte co? Ani já. Tohle se mi nevyplatí. To je asi tak dobrý pro našeho milovaného vraha. Ok, jdeme na to. Jedna výhra. Jsem alespoň jedna. Ok, no tak teď jsem zase. Já to nemám rád, když jsem lovec, respektive zabiják. Co já udělám? Ok, jednou můžeme. Co děláte, kámo, jestli mi řeknete? Kurňa! Pojď, jedno. Kámo, tak ho trefne. No dobrý. Dobrý. Tady tam proč mi ho nejde zabít? Jsem v tom špatnej? Asi jo, co? No tak co jsem to teď vyvedl? Musí tam pobíhat. Jak? Jak to se žet? Bro is here, okay. Okay. Kde seš? Co děláš? Tak děláš. Ok, jsi dead. Ok, vyhráli jsme. Cíl dnešního videa jsem splnil. Takže koment, jaká scéna se mi líbí vždycky. Neřešte to, co tam mám napsaný ohledně mého jména. Jmenuji se úplně jinak, jo. Vidíte to tady. Takže cíl
Ok, tak ještě ne. Takže cíl dnešního videa byl splněn. Doufám, že se vám to video líbilo. Dejte určitě like, odběr, možná i nějaký ten komentář a vidíme se u dalšího videa. Šus!